Zdraví, že nemáte neprofesionály a přijít si mého kanálu, vítám vás u dalšího dílu z hry Team Fortress 2, dnes si dáme Cocht High Pass, myslím, že se tam mapa jmenuje, a nikdy jsem jí snad nehrál, ale nechápu, že mi to takovou mapu našlo, ale je velice zajímavá. Cocht je King of the Hill, což je král kopce, abyste to správně pochopili, a tady máme nějakýho máme tady Heavy Ovně, poslední dobou se mi nějak pletou názvy postav, což je divný. Tak, nádherně mi naběhl do rakety. Tady máme další video, tak vzal jsem si Black Box, protože mi přijde, že poslední dobou docela silný. Tak ale já tam zkusím, pozor na něj. On to nebude takhle čekat. Tak. Nice. Teď rychle pryč a jdeme si pro HPčka. Myslím si, že dneska jsem jedno video natáčel z TF, ale nelíbilo se mi a smazal jsem ho. Takže ten Black Box je výborný, že healuje. To je výhoda od toho. Tak, sorry kámo. Sakra. Tady já vůbec nevím, ale kde jsou tady lékárny. Nice! jsme ukázali. Ne! Já jsem ho zabil, mě. Jako myslím si, že docela dneska ten soldier jako půjde, Říkali se, že vám nevadí stereotyp, nebo aspoň jeden divák to tam psal, že jim nevadí stereotyp. Takže si dáme soldiera, já se za ní chci hodně naučit, a protože když dávám stream a potom na tom streamu mě začnou lidi jakoby zabíjet, protože si říká, jo, zabiju Cemlik se, budu frajer, ale stream úplně zkazím, ale budu frajer, tak já pak nemám nějak moc šanci a proto bych se naučil dát jednu postavu, s kterou bych všechny zničil. Jako právě tady toho skauta, který mi utek, jo, okay, tak ne. Ale on nemůže utíct. No, umřel na sentrinu, no. Tak to ne. Tak já nesnáším pyromeny, tyhle. Poseidonu je fakt nemám rád. Já mu takhle tady zatopím. Ne, já jsem mu dal přímo do ksichtu, jenomže... Jo, to odpálil. Nevadí. Tyhle, tady to... Nebudou čekat. Aha. Počkej, já jsem i takhle někoho zabil? Ne. Byl už ještě ten předtím, no, tak nic. To tady, on má zelený ten polygaster, to je legendární, ne? Ne, není. To je normální, jenom je to nějaký... Wow, co to je za server, ty kráso. Možná pocitujete trošku lagy, ale mám trošku 20 fps, jako, co to je? To je nějak náročná mapa, ne? Mám 30, aspoň už teďka. Kdybyste, jako, si říkáte, tyhle, ten semonist, to nejde, ale třeba na streamu je dobré, jo, ale... Tak je to tím, že mám jako tady 30 fps a ono se s tím hraje docela blbě. Je to prostě tím natáčím, nemám nějak slavný komp. Chtěl by to už trošku upgradeovat. Nice, trefil jsem ho. Ale oni to zabírají, takže tam zkusíme trošku naletět. Tyvo, tak takový rocket jump se mi nepovedl ještě nikdy snad. Nic no. Jako ten rocket jump byl luxusní, to byl pogo. Ne, to byl fast pogo jump, myslím, že se tomu tak říká, fast pogo jump. Jako fakt docela jako dobrý, ty kráso. Jsem to trénoval, jak říkám to video, když jsem natáčel předtím, tak se mi nepoved ani, natáčel jsem to Koch viadukt a nepoved mi ani jeden rocket jump. Víte, co je můj problém, už jsem to říkal v jednom videu, ale já když mluvím, takhle jednou si vzpomenu na něco jiného, řeknu to něco jiného a pak se tomu vrátím, tak ono to zní tak debilně mi přijde, no nevím. Tak já vůbec tady nevím rollout, jo, a tak něco zkusíme, no tak tohle vůbec nešlo, ale tady se dá nahoru dostat, ale jde s mým rocket jumpem, no, OK. Tak zkusíme jít sem, nice, tam od toho se vyhýluju. Tak to jsou samozřejmě ty spájové. Ale ne, on si vzal lékárnu. Tak pozor, tam je sniper, zkusíme k němu nějak přiletět. To se mi nepovedlo. Tak tady je sniper. Proč se mu zase stál na hlavě? Ne, on mi dal kritik! On mi dá. Dneska mi po druhý dal sniper na první ránu kritik, ty varo to mačito. Tak co to je za bordel tohleto? Co to je za bordel? Nevím. No tak jdeme dál. Možná bychom mohli zkusit pak i jiný postavit, třeba nějaký spajet, mohla být celá, ale mají tady dost pirů, no, tak já nevím, jestli to bude úplně dobrý. Tak to se mi nepovedlo, já jsem se blbě odrazil. O, tak tady půjde hodně dobrý, takhle když pojem nahoru, no nevím, to asi ne. To asi ne, ale můžeme to zkusit. Takhle. To nepůjde, tady jak je ta zatáčka, tak je to na nic. No nic, jdeme dál. Musí takhle ty rollouty zkoušet. Mně se ještě ani jednou nepovedl airstrike, jo, já prostě nejsem schopný tomu dát. Teda dát airstrike. Tak pozor na to. To tam zabiju. Ten tam nemůže nic udělat. Výborně. Ale tam ten sniper, ten taky tam je takový na ráně hrozně. Tady hrozně. Pojď sem, chlapče, pojď sem. Ne, neutíkej. Co je?
No, neutíkej! Ne! Sakra, Piro, nemám rapiry. 50. O, dostal kritik. A další kritik, dneska jsem dal 3 kritiky za sebou. Já si zatím nabiju, než ty se tady zaběháš. Tak další je za náma, teda další je spíš dole. Tyjo, teď jsem tam trefil 2, tyjo, tady je ty kráso, to je nádhera. To je nadílka na Vánoce. Ale pozor, já jsem dostal raket, teda já jsem dostal granát do ksichtu, to jako nebyl moc sexy. To bylo... Zase kritik, hej, já dávám ty kritiky jak hodně. Dáš se kritik? Pozor, bude běhat. Ne. Pěkně. Sorry kámo. Hej, víte co je největší nevýhoda tohohle rocket launcheru, že má jenom 3 náboje. Proto si vemu základní. Ale jako on vám dává HPčka, no, to prostě za tu raketu stojí. Je to silný, hodně s tím vydržíte. Máme tady nějakýho medika, který nás pěkně healuje. Tak já zkusím nějaký. Tak, ty jsi umřel. Já mám ale fakt lagy, to je neskutečný. Já si asi budu muset změnit mapu lidi, protože tady ta je jako docela náročná. Ale ne. Já tady s tím mám nějakou smůlu. A kde by mohl být nějaký... Oh, výborně. Výborně, to se potřeboval, dýňová polívka. Nebo spíš dýňový dort. Tak zkusíme nějaký rollout zase. Tak tady to je rollout tak maximálně na pira. Oh, pozor. Já si tady jenom takhle vyskočím proto. Jak věděl, ne? Medic, výborně. To se hodí. Pozor, tady dává nějaký bombičky. Tak co tady? Bombuješ, nazdar. Tak tady to trošku zničíme. Nazdar. Bomba. Jde nám to pěkně. Tam je pořád furt tři nějaký rakety. Tady se nedá vyskočit. Jsem nevěděl. Ty ale jako... Když dám zrovna kritik, jak se netrefím ty krásu, ale tady tou za 30 se trefím 30krát. Náhoda? Ne, nemyslím si. Ale tak ty kámo, ty jsi mi nějaký nápadný moc. Pozor na něj. Kde tady máme nějaký nepřátel? Tady? Jo, jasně, oni používají premium, já už to chápu. Na nějaký server totiž můžete napsat vykřičník premium a pak máte hrozný výhody. Asi na hoďku třeba jenom, nebo na půl hoďky. Ale my si poradíme bez toho. Nazdár, jsem tě překvapil, co, frajere? No, ten zaběh nikam úplně daleko. Já jsem potřeboval nabít, jako, ale fakt jako nutně už. Tak, jako... Co to bylo? To byl spy, že jo? Slyšel jsi spy? Já myslím, že já jsem ho slyšel. Nazdár, kámo, už mu dominul. Výborně, máme 21.6, nám to jde dneska pěkně. Tak, tamhle to taky vymažem. Tak, nice, za 100. Ještě poletíme sem. No víte, jak nám to pěkně jde, když dáme toho soužera. Oh, ale tady ten, to nevím. No, nice, další kill. Toho jsem trošku spanikařil. No, myslím si, že dneska mi to jde pěkně, ono se to video někdy vyplatí natočit po druhý. Tak nějaký pěkný rolloutík. Nice. Tyjo, tady toho zabili dřív, než jsem stačil zabít já. To je nějaký rekord, by se mohli dát. Máme zatím 24 kilů. Tak zkusíme hrát tady. Tady je Pyroman. Tyjo, airstrike, kdyby to byl. To by bylo fakt hustý. Overtime. A výhra. Nice. Trošku se tam přesuneme dopředu. Tak kde jsou? Kde jsou panáčkové? Kde jsou ty panáčkové? No. Prej, I always win. Jo, jasně, já taky. Však je to jednoduchý. Dáme teda trošku něco jiného. Přijde mi to za... Já jsem jediný soldier. Zkusíme snipera, lidi. Zkusíme snipera, dali jsme za soldier 24-6. Tak uvidíme, jak nám to pojede se sniperem. Já bych řekl, že to bude tak 24-24. Ale ne, tak nějaký killy dám. Ale fakt já už toho snipera vůbec neumím, jako. Jsem se docela divil. A tady ty pyrové, to je nechutný. Tamhle už jeden šel. Já se tady takhle... Tamhle... No, jako nebyl to headshot. To, ty vole, jako ten, tak nějak mi to, za 50, nad něj, nazdar. Tak, jako docela jako to jde, no teďka s tím snipem jsem to trošku podělal, co je ty, nestřej mi do zad, moje záda jsou, oh sakra. No scope, ty vole, ty mi dal za 100, kámo, tak ty si, ne, ale pyromena nechceme. Pojď si. Za 100! Ne! Já jsem se ucpal! Teda ne, já jsem se tam uvíz, ty vole. Já jsem se tam uvíz.
Cemunix 2K16. Já jsem se tam uvíz, no nevadí. Můžeme pokračovat dál, jako ten sniper je dobrý, že prostě utečete, zamíříte a dáte hlavu. Jo, takhle ne. Dobrý, jo. Tak, ale má strašně málo životu. No, jdeme na spawn zpátky. To nemá cenu tady běhat uhořený. Ne upocený, ale uhořený, jo, to taky existuje, když je v létě 40 stupňů asi uhořený. No a teďka by jsme měli tedy namit trošku to tam brání, protože oni vedou. Tamhle vyběhne, ne ten náš. Tak je tam náš nebo není? Jo, tamhle je jich. Pojď. Tu tady přiletěl soldier někde z vejšky. Toho jsem nesejmul, ale mám assist. Tak, levík. Tak jedna hetka. Druhá do prdele, do zadku teda. Protože mě nebudeme zprostý. Tak toho nějak usekali. Tak nazdar, hlava zezadu, obránil jsem bot. Tak kde je tady další? Tamhle vyjde. Za 50 a rychle pryč. Rychle pryč. Takhle se postavíte, on vám sem přijde a vy mu dáte hlavu. Hele, tak on jde trošku zezadu, on jde trošku, on to má raz. A druhej? Druhej? Tak tu. Hoši, hoho, takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo, tak já vám ukážu pravýho pyramid. Ne, co je? Co je counter na pyry? Asi nic. Asi pyro asi nejde zničit. Možná heavy, no. Dáme heavyho. To bude sranda, dáme Tomislava. Nebo ne, dáme něco jiného. Jak já nevím, jaký mám Wulonga. Wulonga, že bych dal. Jdeme na pyra vlastní taktikou. A počkej, proč mám holiday punch, to nechci, dáme si tady ty rychlý. Tak a jdeme. Počkej, tak mi to přesunu. A rychle běžíme doprostřed. Rychle běžíme. A nevím, heavy, aspoň zhubneš, tak výborně, dá si kritik. A zhubni trošku, tak. Výborně, plus těch jeden. Vůbec se nejbe, furt jenom žere sandviče, to by mu šlo. Tak pořádně to tady skropíme, no tak to ne, to je moc. No tak volej doktora, ale... Ty, já tady nevím furt, kdo je náš a kdo není. Dobrý, tak ten určitě náš není. Nazdar. Ještě už žere strašně nábojů, ale to je ten nechutný minigun. Já nemůžu ani roztáčet s tím, protože to strašně žere. Tak, doufám, že dostanu hlavu od někoho. Tak, nazdar. Trošku sem skočíme a jdeme to zabrat, hoši, do útoku. Pořádně to tady krejeme, já si musím dojít zase pro náboje. Nemůžu tady nějak náboje vzít. Nejde to, nejde to. 40 mi to dá, že jo? Ne, stovku, dobrý. Výborně. To dá 50%, ne? On si taky vzal Holon Cater. Tak, kdyby nebyly dva, ale já jsem mu dal zadost. Tak budeme si něco jiného, budeme si normální. To je náš Iron Curtain a budeme si Fist of Steel, protože ty nás hezky ubrá. Co to, cože to mají? Tato zbraně zandavána o 100% pomaleji, to nepotřebuju s ní. To jenom když jsem to, ne. 100% poškození, takže ty co mě budou flákat zblízka, tak jsem mě úplně zničej, no, ale tak. Zase na dálku mi dávají o 40% míň a to je dost. Takže místo třeba, místo 12 mi dají třeba 5. To je hodně dobrý. Ale teda vlastně ne, mi dají 7, tak. Neumím procenta, ty vado. No, co jsme brali na základce ještě, už je dlouhá doba. Jo, tady ten se pěkně točí, nice. Ten medic? Pan medík? Pan medík, pojď sem! Haha. Ty jo, to je šílený tady ten. Ten, jak je, to je Iron Curtain, že jo? Curtain, nebo jak se to vyslovuje. Nemám rád scouty proti heavyum, to je fakt strong. Tady běží jeden, tak trošku jsem ho zranil. Tak natočíme si to a jdeme. Tyjo, ty jsi mě nějak přeběh, co, frajere? Jako za 18 je dost. Tak co, kde je nikdo? Jako končí to ve 30 vteřinách a já za chvíli umřu. Rychle, rychle, rychle. Ne, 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 ne. Ne! Já jsem uhořel. On mě vůbec netrefil. Asi budu muset jít toho soužra, jak už jsem nešel soužra, jak jsme to prodali. Vypadá to, že tahám celý tým. Tak kolik máme? Měl jsem 24,6 a mám 36,10. No myslím si, že jako dneska je to luxusní. Dáme 50 a ukončíme tohle video. Bude, to je 14 kg, to je na pohodku. S tím soužrem je to fakt dobrý. Počkej, ještě není konec? No tak tím pádem rychle, jdeme bránit, já myslím, že už je konec. A on není.
60 sekund, si se to zabrali, tak nice. Ty jak zase jsem ho teďka nehrál chvíli. Pozor, jak se k vám přiblíží na blízko, tak je to hrozný. Tak to dominu. Tak. O ne, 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 tady těch scoutů je nějak moc, ne? To je přeskautováno, ty jo. Tak běží za mnou nebo neběží? Počkej, 5 vteřin je málo, ale. Jdeme udělat nějaký kamikadze. Kamikadze! Overtime! Zabírám to. Ale jo, zabil jsem ho. Tak to zaberte! Rychle! Snažte se trošku, já to tady nemůžu tahat sám. Ježiš, on se schová. Místo toho, aby to zabral, se schová. Ach jo. Víte, jsem první, mám 25 a ten za mnou má 17, jo, jsem úplně na tah. No. Jako, myslím si, že je jako dobrý, no. Ty, proti nám mají 150. Víme, hrozně scoutů, já dominu dvou. Mě nedominuje nikdo, samozřejmě. Já jsem dneska jsem zkoušel Pocket Soldiera. A je to opravdu těžký, ale je silný. Ta brokovnice dává třeba za 70. Takže, když dáte dva hity, tak prostě většina postav je mrtvejch. Ale mně se líbí ty rocket jumpy, no. To se mi nepovedlo. Tak toho necháme. Sakra. Rychle nahoru, než mě napálí ten pyromen. Trošku pronikneme tady. Nice, ty veš, že jsem dal ten kritik. Nebych už byl mrtvej, to bylo docela štěstí. A jdu to komentovat trošku líp, protože mi přijde, že já to komentuju hrozně stučně dneska. Ale tak lepší jak to minulý video, jo, jako... To bylo fakt hrozný. Tak výborně, a jdeme jim dozad. To nebylo vůbec čekat, jo? No, já jsem taky koukal, nečekal. Tyjo, ale teď to bylo dobrý. Tak rychle pryč, tady se pozor, nezasekněte se o skálu. Výborně, a můžeme pokračovat. Tady, ne, tak tady nebyly ty sušenky, kde jsou ty sušenky? Oh, Snickers, Výborně. Tyjo, kdyby se nezastavil, tak mě říkám, že tam je airshot. Já ten airshot nikdy nedám. Ale jo, určitě jednou jo, jenom to bude chvíli trvat. To si nečekal, co kámo, to si nečekal. To ty taky nekoukám. Ne, kritik úplně do... pryč. Tak pozor. Frajer s Direkitem, jde mi konkurovat, já mu ukážu konkurenci, to bude koukat. No, ukáž mi konkurent, jak on se jmenuje ten konkurent? On nikoho nezabil, no tak je to šupák. To šupák, bez... já nepoznám, jak se jmenuje, když někoho nezabíjí. No těž, to byl za rocket jump tohleto. Jsem hodně zatočil. Tady roztočím. Tamhle. Tak, nazdar. Ten dostal přímo do ksichtu, vůbec nevěděl. Jo, jsou dva! Ty šupáci. Nazdar. Nabíjej! Nabíjej rychle! Musím jít nabíjet rychle. Ne, já jsem si dal kritik pod nohy. Ale je Pocket Soldier, jo? Pocket Soldier je mrtvej. Tak, výborně. Jako, ale měl jsem na malé, to jo, jako 30 HPček není moc jako extra dobrý. Tak já si rychle skočím sem. Nice. Nice, ice. Tady se tady dělá tak dobrý, tady tam oporu poručuju, tady je fakt dobrá. Já dám kritik úplně vedle. No, tak jako... On je AFK a zabil mě? Však ten a... Počkej, ale možná to je jméno. To mi nepřijde, že by tady hráli AFK hráči, to bude jméno. Ne, není. Oni to mají u sebe tři lidi, no tak... Jako, já nechci říkat, ale ten AFK hraje líp, ten počítač hraje líp než ten samotný hráč, ty vodo. Protože mi jako dosáhl nandal. Tři přesné střely. Nazdar, ty jo, už jsem se tak soustředil, já jsem... Už jsem úplně mlčel. Airshot, já chci dát! Tamhle ten demoman se mi nelíbí. Tak, ten byl nějaký rusák, ten vůbec nevěděl. Drink vodka, vin dotka, výborně, ale tohle to je v kokámu. Teď, konečně jsme to zabrali, tak tady to vyřešil. Dobrý, hej, já furt dám ale kritiky dneska, to, co to je nějaký nehorázný. Tak tady nám jde spajoš, tady nám jde scoutoš, nazdar. Jak se směje ten soldier, slyšeli jste to? To je smích vítězství. Tak tady máme tady toho pánka. Tak výborně. A rychle pryč. Rychle pryč. Aspoň za 40, to mi bude stačit zatím. Jo. Tak ještě se netrefil, je to křivák, proto nemám rád direct hit. Teď se musí trefit přesně, je to fakt... Ten, je volně těžký ten direct hit. Trefím se nebo netrefím? Netrefím.
Tak tohle trefím. Je mi to tak jde dneska, jak samochvála smrdí, já vím, ale... Jako musíte uznat, že 52-13 mluví za vše. Tak, minule byl dislike, tak doufám, že jsem vám tihle uspokojil aspoň. Pozor, tímhle se vůbec nemůže trefit, frajer. Tak, nazdar. Pořád musím nabíjet, prostě, no tady je to o tom nabíjení, jo. Jak vám dojdu náboje, tak se docela v pytli. Nemáte štěstí. Na frajera. Je ten domů, ale už tam štve docela. Takže tady nahoře. Ne, ono ho to netrefilo. Je kolik má, on má vždycky přes 100, já mu trefím dvakrát za 100 a jeho to nezabije. What? OK. Odrazíme se odsaď. A teď rychle pryč. Rychle utíkejeme telesku blesku. Wow, chudák. Takový random kritik ještě. Ještě to někoho zabilo, tak to chcípám. To chcípám, tyjo, neuvěřitelně to bráníme, tohle je fakt intenzivní hra konečně. Je, kámo, nazdar, sorry. So sorry. Tě pozor, ale někdo za mnou jde. Tak. Tak to ne, tak to ne. Tyjo, tamhle ten zkouší rocket jumpy, nějak mu to nejde, frajerovi. Ale ještě jsme utekli, jako bylo to na mále. Jo, má rocket jump, asi zkouší, no, tak výborně, tak hezky takhle zkoušejte. Já jsem mám víc skillů, ale ne, tak samozřejmě, oceňuju to, že zkoušej, já to tak, já bych taky zkoušel, ale řád mi to jako nejde, ale tak už je to takový lepší. Tak teď poprvé mě zabil Pyro. Já prostě, jak se pak mám přiblíží Pyro na blízko, jste automaticky mrtví a nevím, co proti tomu dělat. Střílet si maximálně pod nohy, ale za prvé to ještě zraňuje, on vás zapálí, takže šance na přežití je asi tak 1 k 10 000. 10 vteřin, já si chci ještě zahrát. No, oni se vůbec ale nesnaží ty nepřátelé. Takže rychle, rychle, rychle. A overtime. Ty krások to bylo. Ale ne, počkej, takhle jsem to zase nechtěl. Nazdar. Výborně, málem nám to zabral, teďka to se to vypne a vyhráli jsme. Tady ten má naštěstí jenom rocket jumper, ten nám nic moc neudělá. Tak tamhle máme sniperoš. Ty vole, tak dobře jsi jim dal. Dobře jsi jim dal. Ty ale pojď sem, kámo. Ne. Já mám málo životů, jak svíň. Uhodo, rychle utíkám. Dobrý. Rychle pryč. A rychle tady, potřebuji životy, nice. Tak. Ale trošku bychom měli začít Ty vole, tak ten mě vypnul. Měli jsme začít jako hrát, protože kolik máme do konce? Sám minutu ještě máme. Jo, dobrý, minutu. Stačí nám, když zabereme ten bod a vyhráli jsme. Tak, scout to zabírá a vypadá to nadějně. Ou, tak tohle bylo hodně, hodně těsný. Tady zkusím ten rocket jump. No, tak to nejde. Musíme, dáme si takhle hezky. Tak, nazda... OK. OK. Tak takhle tam skákat teda nebudu. Takhle tam skákat nebudu. A já už za chvíli ukončím video, jakmile to zabereme a vyhrajeme. Teda doufám. Doufám, že za 30 vteřin to nevyhraju, jako to by mě docela naštvalo. To by mě... Pojď. Nice! Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte určitě hodit like, video sdílet. A doufám, že jste se taky něco naučili, protože dneska mi to fakt šlo, jak můžete vidět, 59-16. Říkal jsem, že to ukončíme při 60. Výborně. Takže už nezapomeňte si taky dát like na Facebook, protože tam dávám různý streamy, videa a tak dále. Mějte se a ahoj.